Welcome on stage, DJ Andrea Palmeje. Andreo, prosím tě, ty začínáš dělat DJku. Mě by zajímalo, jak jako člověka napadne, že se bude živit jako DJ. No to právě přišlo úplně přirozeně. Já si myslím, že kdyby mě to napadlo a šla bych si za tím, tak by to tak jako jednoduše nešlo. Jak jako se k tomuhle člověk dostane náhodou? Mě teda 35 a v životě jsem se náhodou k tomu nedostala. Já jsem se spojila s lidma, kteří měli v Praze klub prestižní a chtěli pomoct s PRkem. No a jeden můj kamarád jim tak plácnul a řekl, a co byste dělali, že říkám, jasně, není problém, že jo, proč jo, jako člověk má pocit, že tam člověk pustí CDčko, jo, nějaký Čáko šílenci a všichni trsaj. Takže jsem si k tomu čuchla a zjistila jsem, že to je opravdu těžká zvukařina. Takže jenom apeluju, všichni, co si myslíte, že DJové jsou jenom jako pouštěči CDček. Ne, fakt je to práce, fakt je to, člověk to musí slyšet, musí na tom makat a tím, že je to jakoby trošku těžší, tak mě to začalo bavit. Začala jsem v tom ležet a strašně mi to chytlo, no. Jirko, tak co říkáš na to, že Andrea je DJka? Za prvé mi to v životě nenapadlo, ale za druhé jsem pyšnej, protože to je obor, kterýmu vůbec nerozumím, nesmím do toho kecat, dělám jenom bedniče, nosím bedny a musím říct, že ji obdivuju, protože já vychovaný na Michalovi Davidovi s Nedvědama, rozumíš, a Karlu Gotovi, tak najednou doma mám furt tuc a Andrejka 6 hodin denně hraje, pocit ještě, že má ty sluchátka. Takže já se starám o miminko a máma je DJka, je to krásný, no. Já začal jsem se vyznávat v oborech jako house, deep house a tyhle Timbal, Burn Bounce a v životě by mě to napadlo, že před 50 budu mít doma DJku, že? Zatímco jiní DJové začínají tak jako skromně na oblastních diskotékách a podobně, tak Andrea začíná v Thajsku. Byli jsme v Thajsku na dovolený a potkali jsme se tam zase náhodou, opravdu, fakt jako já nekecám, s lidma, který tam dělají obrovský full moon party, akce DJský a tak dále. A když jsem řekla, jako, že teda se věnuju DJinku teďko, tak mě úplně rozsvítily oči, že jo, že ženská. Tam ty DJky mají fakt minimálně. Tak mi doporučuji, říká, příští týden děláme prostě v sobotu, my jsme akorát odlítali další den, děláme tady akci, tak že by si zahrál, říkám, není problém, jasně, měla jsem tam počítač, jsem měla muziku. Takže to jako nějakým způsobem mělo takový jako efekt tam a díky tomu jsem dostala nabídku znova tam hrát. Já jsem strašně pyšný, že jsi to sama vydupala, že sama si zatím jde a jde zatím teda hodně ostře, protože se učí, teď chce dávat svoji muziku dohromady a já jsem na to hrozně pyšnej, no. Jsi drahá? Kolik si řekneš za takovou akci? Jo, tak jako ty částky jsou v desítkách tisíc. Takže se tím dá dobře vydělat. Dá, no.